castanha, tirou essas capas. É o bicho, essas capas. Simão. Caminha. Lá limpo. Eita. Dead. LOL, random, lava no quê? Nice. Oh, brano, não? Jo, tady běží jeden pokopci, to prava. Ne, to není bance. Zelené tričko někam. Revolver. Na věži teďkom. Pravo. Ani to bounty, ale nevím proč jde dolů. The fuck? Okay, let's go get him next time asi. Zvedu asi. Ok, tak střílej. Ok, no, zvednu. Toho revive na to. Hit. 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 Hej, tak já jsem umřel tam, tak ho mohla zapnout. Ale za těma křakama někdo. Kroky, vpravo. Jo. Takže možná tady, no. Má hit. Fuck it. Oh shit. Dobre. Aha, ještě málo. Fuck. Máže něco ještě. Se bránil někde. Zadu. Na jihu. Běží zpátky, asi dovnitř. Nevím, jestli to není další dvojice. Je přímo přede mnou už. To je chlap nějaký, tyhle. Nebyla to ženská se. Ne, chlap šedý plášť. No. Přímo u mě. Nice. Sever. Se věže. Přímo přede mnou, fuck me. Možná byl druhý za ním, no. Asi jsem slyšel zóna jeden krok ještě extra potom. Je. Nevím. Neviděl. Začal kraučovat, našel se do skeře. Je? No, zase, vole, bych je potkal bez toho. No, čekaj ho keři. Jo. Pak. Kuň, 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 někde tu je. No jo. Musím někde tady. No, tak ne. No, kolem tebe, že zase. Huh.
Hezké, ta hetka. Fejkuju. Yep. Bude být zprava, ale... Koně mají velký dosah, sakra, když jsem já tady, tyhle. Zapalit. Můžu, no. Zapal. Kde? Kde je, sakra? Jo. Tady přesně někde, tady. Tam za běží vpravo. Nevím kam šel, ztratil jsem ho. Možná doprava. Vlevo, vlevo, od věže. U vody. Běží k tobě. Dead. Ok. To byla pěkná. Ale to věd. No a to čeká, ale jaký to asi splníme, to přání. Dobra, zkusíme, hejte si tam bude klečet. Je tam furt, pojď. Nevidím, je tam. 3, 2, 1, teď. Hit. Hit. Rush. Přežila. No, leží. Aha. Nice. Abych nečekal, že jí podešel, ty zabiju z také dálky. Ale nevím, jestli to byl body shot, ale neudělal mi to žádný. Vůbec žádný. A teď si ho to střílal. Doufám, že nedostanu headku teďka od těch. Jo, ale nejdu v těch kmenech ještě další. Marči. Ježíš, jste... Dobre, tady já to zase už to konec mám. Dobre. Jsi se splněná. You are welcome. Nebudu ho hrát. Co by nevím, Sparči, jako ti co stav? O, Martin Henry nebo Sparči, to je to, oh, fuck. Zara. Yep. 30 někde, no. Ok, hoši, tak takhle vám poděkujete za to, že mám tam, ne? Nebo to tvůj kamoš, sakra? To by po sobě, jo. Ještě valí damage. Tož má sniper, určitě, jo. Problém. Fuck. A vidím. Lečím se. Dva jsou. Jo. Jeden hit ve vodě. Dead. Nice. Vpravo byl. Přede mnou, blíží ke mně. Hit. Sparu jsem. Dík. Hit. Fuh. Já jsem to čekal, že když budu obírat tělo, tak je to nabejtí. Krále to. Ani nevím, jestli to byl ten celý ten jeden noc středu. Brokovka a... Ten. Rancor to nestřelilo. Tvoje tělo tady někdo leží ve vodě. Ano, za tím šutrem. Kmenem, nebo co to bylo? Jo, tady. Uppercut Romero. Tak to nebyli ani. Dobré, no. Tak jsme asi... To byli ti, co měli stisné při supresnuté. Nice. Takže teď mě střelí, až jsem sniper. Jo, hýbej se. Tak, co no? Ta ženská určitě bude zvednutá potom, no to je... Já to cítím, vole, že ten sniper byl s ní. Ale what the fuck, jak dlouho tady... Fuck. Běháme. Přede mnou. To vidím. Nevidím, fuck, zmizel. Doprava. Hit. Dead.
jeden. A ten byl sám nebo ne? No, nevím, jen. Takže se jde na Sniper's Revenge. Si víš. Nevím, tak. Kudecku možná tady. Martiny Henry, vole, s bajonetem na nás chodíš. A tak co si jsme tam asi nechali nějaké zbraně? Co? No věže. Jo, zpravo od věže tež. Zrská na levo od věže a... Vpravo bylo něco v těch stromech. Doleva běží. U věže? Hit u věže. Je, jsou tam dva dole pod věží, u věže. Hit. Dead. Nice. Volbank. Unlucky, very unlucky. Ježiši. To jsou dobré fajty. Ale Martin je handy. Takže jo.